Pěkný den, zdraví vás Honza Pospíšil z mobilne.cz. Vy podle tohoto pohledu na logo Intelu můžete poznat, že dnes si představíme pro náš obor tak trochu exotické zařízení. A bude to smartfon, který právě pohání procesor přímo od Intelu na architektuře x86, což je pro telefony opravdu netypické, protože tato architektura bývá běžně používána na těch velkých výkonných počítačích a na telefonech jsme zvyklí spíše na architekturu ARM. Vidíte, že v ruce mám konkrétně androidový smartfon, který se jmenuje ZTE Grand X In. To in na konci nám právě značí to, že se jedná o jeho variantu s Intel procesorem. ZTE na některých zahraničních trzích tento telefon v podstatě ve stejném obalu prodává i s klasickým chipsetem od Nvidia Tegra 2, tedy dvojádrový ARM procesor, který je ovšem ale tady odlišný trochu od tohoto. Hlavní rozdíl je tedy v tom naznačovaném procesoru. U nás se můžete setkat s tím, že někteří prodejci také inzerují, že prodávají ZTE Grand X, ale vždy se setkáte nebo vždy nakonec koupíte právě tento kousek, který držím v ruce, to znamená smartphone přímo s Intelem, a neváhám a hádám tedy říci, že se jedná pravděpodobně o první oficiálně prodávaný smartphone s Intelem s Androidem na našem trhu, což je tedy dost netypické. Vystávají nám tedy takové otázky, co to vůbec pro ten telefon znamená, bude mít problémy s kompatibilitou, jak je na tom s výkonem, výdrží a tak podobně. Na tyto a další otázky si v dnešním videopohledu tedy zkusíme odpovědět. ZTE Grand X In na první pohled, když tedy pomeneme tu nálepku Intel na zádech, vypadá opravdu jako jakýkoliv jiný typický smartphone s Androidem, ale můžu říct, že i když můžete mít určité předsudky proti té značce ZTE, která přeci jen není u nás ještě tak zavedena, tak můžu říct, že po prvním uchopení a na první pohled ten telefon působí celkem solidně a můžu říct si, že u čínských výrobců setkáváme i s designově a také provedením méně kvalitními telefony, takže po této stránce musím ten telefon v rámci jeho cenové kategorie pochválit, to by možná se hodilo také už na začátek uvést na pravou míru. Ten telefon se prodává za cenu přibližně nebo od 6000 korun, což je celkem pěkná cenovka vzhledem k jeho výbavě, takže abych se vrátil té konstrukci, ta vzhledem k této ceně je celkem slušná. Ten telefon sice nám ten kryt už tady po chvílce používání nahoře úplně nesedí, každopádně máme tedy v rukou pouze tento jeden kryt, nemůžeme podle toho tedy soudit celou tu sérii, každopádně zase tak výrazný problém to není, ten kryt tam stále bez problémů drží, když telefon různě jinde promačkáváme, tak se neodzývá zatím žádné chřupání, takže po této stránce ta konstrukce je rozhodně kvalitní, potěší také celkem pěkně praktické použití materiálu, to znamená především matná pogumovaná záda, která jsou rozhodně příjemná na povrch a hlavně se tedy nijak nešpiní otisky prstů. Můžete si všimnout, že ty okraje jsou celkem hladké a záda jsou potom takováto jemně vroubkovaná, opravdu říkám, opakuji znovu, pěkně se to drží v ruce, tomu také nepomáhá celkové zaoblení všech rohů, takže i napříč tomu, že ten telefon nabízí 4,3 palcový displej, tak se ten telefon opravdu příjemně drží v ruce a je to na dnešní poměry, tedy hlavně, kdy se představují už 5-palcové telefony, opravdu skvěle použitelný telefon a dobře padne do ruky. Pojďme se podívat tedy ještě na přední stranu, ta už je tady lesklá, na ní máme samozřejmě dotykový displej, jak už jsem říkal, s úhlopříčkou 4,3 palce a standardním rozlišením 540 na 960 bodů. Po této stránce mu nemám rozhodně co vytknout, myslím si, že by bylo zbytečné očekávat od telefonu této třídy nějaké vyšší rozlišení. Pozorovací úhly sice nejsou nějaké zázračné, ani podání barev není na nejlepší úrovni, každopádně opakuji, pro tuto cenovou kategorii bych byl asi celkem spokojený a ten displej je opravdu standardní. Po displejem samotný máme klasickou androidovou čtveřici tlačítek, klasickou tedy spíše ještě pro starší Android z té dvojkové řady. Jak si můžete ale všimnout, zde nám tady už běží Ice Cream Sandwich, tedy o něco novější verze, k tomu se dostaneme ale až za chvíli. Každopádně máme tedy tu plnou čtveřici tlačítek, kontextové menu, domeček, šipku zpět a lupu pro vyhledávání. Všechno samozřejmě dotyková tlačítka, to tedy není nic asi překvapivého. Na displejem potom máme přední VGA kamerku pro videohovory a přední reproduktorek, samozřejmě také senzory pro přiblížení, regulaci jasu. A nechybí zde nám tady vepředu ani notifikační dioda. Ve spodní straně tady asi nic zajímavého, pouze mikrofonek, po pravé straně také vůbec nic, nahoře zamykací tlačítko displeje, 3,5 mm jack pro připojení sluchátek, na levé straně kolebkové tlačítko na regulaci hlasitosti a nesmí chybět samozřejmě ani standardní micro USB pro nabíjení a spojení s počítačem. Když se ještě vrátíme na ta záda, kde sice tady se ten telefon tváří, jako by nabízel dva stereo reproduktory, ale když si sundáme ten zadní kryt, což můžeme udělat v podstatě okamžitě, zjistíme, že to je jen takové na oko, taková habaďura a reproduktor hlasitý je tam pouze jeden.
Vidíte, že ten kryt tam sedí opravdu pěkně, pevně, tak já možná začnu z té horní strany, kde se to asi udělávat nemá, každopádně využiju toho, že tam ten kryt trochu už odchlipuje a půjde tam jednu šej sundat, protože to opravdu tam drží velice pěkně, je to tam samozřejmě nacvakáno na vícečetných pasičkách po celém obvodu toho krytu, vidíte, že s tím zápasím opravdu dlouho, takže bych možná měl přestat mluvit a zkusit to otevřít, abych jsme tady nebyli 5 minut u toho a už se do toho pomalu dostávám. Každopádně ještě, když tedy sundávám ten kryt, tak si můžeme podívat i na fotoaparát, který má rozlišení 8 megapixelů. Tak po menším zápasu mimo kameru jsem už dokázal ten kryt sundat. Dokončíme tady ten fotoaparát, který má rozlišení 8 megapixelů. Vidíte, že mu nechybí ani přizvětlovací LED dioda. Samozřejmostí je také natáčení videa ve Full HD, takže po této stránce chválíme, papírové parametry jsou rozhodně dobré. No a my už se pojďme podívat tedy pod ten velice těžko sundávaný kryt. Tady máme baterii, která je samozřejmě vyměnitelná, ta má kapacitu 1650 mAh, což na dnešní dobu neoslní. Každopádně i napříč tomu, že ve vás může právě ten Intel procesor vyvolávat určité skepce, tak první dny testování naznačují, že výdrž toho telefonu nebude nějak výrazně tragická, bude se to pohybovat pravděpodobně na úrovni takové té běžného použití kolem jednoho dnu. Každopádně to ještě podrobněji otestujeme a rozhodně se dozvíte více podrobností o výdrži v naší psané recenzi, takže po této stránce si ještě počkejte na podrobnější testování. Kromě baterie tady máme slot na velkou SIM kartu, tady máme i slot na microSD kartu, tu tady ve výchozím balení pravděpodobně nenajdete, já jsem si tady zde vložil vlastní, každopádně tou microSD kartou můžete doplnit interní paměť, která čítá 4 GB. Ve skutečnosti, jak jsme zvyklí, z toho je pro vás využitelných nějaké 2 GB. Ještě než ten kryt zavřeme, tak se tady zastavím u těchto dvou pinových konektorů. Ty tady jsou totiž zdaleka nebo zdánlivě nevyužité. Můžeme si všimnout tady na protějšku právě na tom zadním krytu. Je tady takový nějaký náznak, že by se tady něco mělo dít a já pravděpodobně hádám, že v ZTE asi kdysi při návrhu přemýšleli, že by tento telefon mohl být vybaven také NFC anténou, která by byla pravděpodobně nalepena zde. Nakonec od toho upustili, což je trošku škoda. Každopádně ta příprava tady na to zůstala na tom telefonu. To je zevnitřku asi všechno, tady si můžete opravdu přesvědčit o tom, že tady pouze jeden hlasitý reproduktor, no a já ten telefon už můžu zase pomalu začít zavírat a při této příležitosti si můžeme zmínit ještě další specifikace. Jak už jsem tady zmiňoval, pro tento telefon nebo spíše segment hodně netypický procesor Intel Atom, konkrétně Z2460, jedná se o jednojádrový procesor, což je na dnešní dobu trochu netypické, ten je taktovaný ale na dost vysoké frekvenci, konkrétně 1,6 GHz a Intel samozřejmě zde přináší svoji typickou funkci ze svých tedy těch desktopových procesorů nebo z těch počítačových nazvanou hyperthreading. To znamená, že i když zde máme pouze jedno fyzické jádro, ten procesor se dokáže tvářit a zpracovávat dvě vlákna najednou. Takže to určitě tomu telefonu také může pomoct. Tomu výkonu se budeme věnovat asi trochu později, doplním ještě informaci o grafickém akcelerátoru nebo grafické kartě, chcete-li. Ve spoustě zdrojů se zmiňuje, že ten telefon pohání nějaký akcelerátor grafický od Intelu, ale není to pravda, v tom telefonu je opravdu, když se podíváte dovnitř do nějakých systémových aplikací, případně na stránky Intelu, tak zjistíte, že je zde běžná grafická karta od Imationu PowerVR 540, což je na dnešní poměry už trošku postarší grafický akcelerátor, každopádně výkonově na tom není až tak špatně a stejný akcelerátor nabízí například Samsung Galaxy Nexus, tedy něco více než rok starý telefon. Není to žádný oslnivý výkon, každopádně ještě to není zdaleka tak nepoužitelné. Paměť RAM potom činí 1 GB, což je na druhou stranu slušný parametr, no a interní paměť 4 GB už jsem zmiňoval, takže se můžeme pomalu podívat na prohlídku softwaru. Pokud podobně jako já nejste příliš velkými fanoušky různých nepovedených grafických nástav, kterými jsou přece jen hlavně čínští výrobci proslulí, pak vás potěším, protože si můžete všimnout, že na první pohled se jedná o opravdu čistý Android. Jak už jsem možná zmiňoval, jedná se konkrétně o jeho verze Ice Cream Sandwich, což na dnešní dobu už je docela zastaralější verze, ale buďme tedy rádi aspoň za to a myslím si, že hlavní pozitivu musím hledat opravdu v tom, že se ZTE nesnažilo tady ten telefon a hlavně jeho prostředí nějak výrazně měnit a doplňuje v podstatě jen ty nezbytné věci, jako je například tady ta praktická horní lišta s rychlým nastavením a můžu říct, že dokonce se jim povedlo to i graficky velice vkusně udělat a sloučit tak s celkovým tím holoprostředím Androidu Ice Cream Sandwich a vypadá to, myslím si, že velice pěkně a do tohoto systému to zapadá, za což opět chválím. Vidíte tady, že to
ten počet tlačítek je opravdu velký. Nemůžeme se sice jejich pořadí nebo jejich konkrétní vzhled nastavovat, každopádně myslím si, že jejich možnosti plně dostačují. Máme tady Wi-Fi data, synchronizace, podsvícení displeje, GPS a tak podobně, takže všechno potřebné. Potom samozřejmě klasická oblast pro oznámení, no a případně možnost rychlé navigace do potom kompletního nastavení. Tady vidíte, že si ZTEčko trochu vyhrálo, přidalo tady barvičky těm ikonkám, jinak je to opravdu čistý Android, nic žádné další customizace tady nenajdeme, to znamená ani multitasking není jak upravovaný klasicky, můžeme přepínat mezi aplikacemi, ukančovat je, posouvat se mezi plochami, používat klasické výchozí Android widgety, takže pokud máte rádi čistý Android, v tomto vás ZTE rozhodně potěší a myslím si, že to je jedině dobrý krok, protože si, jak si všimneme při dnešní prohlídce, ten telefon netrpí nějakými výraznějšími záseky, i když to není až tak slavné, dokázal bych si představit přece jenom v dnešní době v této cenové kategorii už jsou telefony dvojjádrové, které přece jen nabízejí trochu lepší plynulost, to ale bude asi souviset spíše s tím, že se právě zde nachází ten už několikrát zmiňovaný a trochu netypický procesor Intelu, který sice nabízí teoreticky dost vysoký výkon, ostatně kdybychom si mohli spustit nějaký benchmark, například Quadrant, tak teďka asi nebudeme čekat na to, až se nám tady udělí výsledky. Každopádně ten telefon je výkonnější podle benchmarku Quadrant o něco více než například už ten zmiňovaný Galaxy Nexus s dvojjádrovým procesorem a stejným grafickým akcelerátorem, takže tady je vidět pěkné porovnání právě toho, že zde máme jednojádrový procesor taktovaný na docela vysoké frekvenci oproti dvojjádrovému ARMu. Vidíte, že ten procesor to docela výrazně nahání ten výkon, ale bohužel zůstáváme pouze u toho teoretického výkonu, protože když se potom podíváme na výkon toho prostředí, hlavně některých aplikací, případně her, zkoušeli jsme tady Shadowgun, případně ještě Death Trigger, což jsou bohužel jedna z mála her, které zde jsou nainstalovatelné, k tomu se dostanu ale za chvíli, tak bohužel například Death Trigger, když si zkusíme načíst, tak ten je hratelný v nějaké přijatelné plynulosti pouze na nejnižší detaily, což bychom v dnešní době asi možná očekávali trošku nějaké lepší výkony, takže chvíli počkáme, až se nám načte. A můžete si všimnout, že na ty nejnižší detaily je ta hra celkem pěkně plynulá a hratelná, i když vidíte v některých náročnějších animacích se také dokáže zaseknout, což rozhodně na dnešní dobu není jak oslní výkon a Death Trigger na nejnižší detaily zvládá opravdu téměř každý telefon. Například jsme zkoušeli o něco starší Shadowgun od stejného výrobce, pak to běžné hraní bylo ještě o něco sekanější, což rozhodně nevidíme jako příliš dobrý výkon. A tím se možná také dostávám k dalšímu bodu, který musím vzhledem k souvislosti právě s tím Intel procesorem vytknout z telefonu, a to je bohužel velice slabá kompatibilita, především na tom poli her. Opravdu, když si procházíte ty hry, velká část těch her, hlavně těch 3D her, bohužel na ten telefon z Google Play Store nejde vůbec nainstalovat. Bohužel nedokážu říct, jestli to je tím, že ty hry prostě nejsou spustitelné, protože tam přece jenom jsou už na té pokročilejší úrovni více závislé na konkrétních instrukčních sadách těch procesorů a nedokáží tedy abstrahovat a těžit z toho, že přece jenom ty aplikace běží v rádoby virtualizovaném prostředí, které je trochu příbuzné právě Java, pokud se v tom vyznáte. Každopádně fakt je takový, ať už je technická příčina jakákoliv, že spoustu her a také i některé programy si prostě nenainstalujete, pravděpodobně hlavně protože vývojáři prostě nepočítají s takto nepříliš oblíbeným telefonem a hlavně ne tolik používaným chipsetem a tím pádem raději své aplikace nenabízejí vůbec ke stažení, aby potom nemuseli řešit nějaké reklamace, případně špatné recenze, že ty aplikace prostě nefungují dobře. Samozřejmě takové ty klasiky jako Angry Birds, Where's My Water fungují bez problému plynulé a pokud tedy jste spíše zaměření na tyto obyčejné hříčky, pak vám telefon bude vyhovovat bez problému a tyto hry zde fungují opravdu špičkově, takže tady po této stránce není nic vytknout. Samozřejmě takové ty hry ani žádný velký výkon nepotřebují, jde hlavně tady o to, že jsou na telefon nainstalovatelné a jsou kompatibilní. Na straně potom těch klasistějších aplikací už je ta kompatibilita trochu lepší, většinu aplikací zde nainstalujete, ale sem tam se setkáte s něčím, co kompatibilní není, ale tady bych už hádal, že to je spíše souvisí právě s tím, že se nejedná o příliš typický model a někteří výrobci prostě používají spíše metodu whitelistu, tedy konkrétně povolují, na které telefony si můžete aplikaci stáhnout, kamž se celkem logicky nemusí vždy vejít tento nepříliš často prodávaný telefon. Pojďme se ale podívat trochu více na některé právě ty aplikace. Můžeme si ukázat ty nejpoužívanější, začneme třeba u internetového prohlížeče, kde i když jsem tady teďka mluvil o některých těch malých zádrhelých
tak si ukážeme, že co se týče vykreslování stránek, tak tento telefon nemá s tím žádné výraznější problémy a funguje to velice pěkně. Můžete si všimnout, že takto pěkně vypadá mobilní verze našeho webu. Když si potom načteme tu desktopovou, tak můžu prozradit, že se zde také žádné výrazné problémy nekonají. Když už mluvím tady o té odezvě rychlosti, pak ještě zmíním jednu takovou nepěknou věc, kterou jsem na telefonu pozoroval a můžete si toho všimnout i teďka. Vidíte, že ten displej není asi úplně jeden z těch nejkvalitnějších, ale ta jeho dotyková vrstva není vždy úplně tak dobře reaktivní, nebo tak nereaguje, tedy spíše řečeno vždy spolehlivě a dobře, což právě někdy úplně nepříliš, nebo spíše znepříjemňuje používání toho telefonu a může právě potom navozovat dojem toho, že ten telefon něco nestíhá nebo něco nezaznamená, ale myslím si, že často je problém tady na straně toho nepříliš kvalitního dotykového displeje, což je také trochu škoda a trochu to zase kazí dojem z toho telefonu. Rozhodně se nedá říct, že by ten telefon byl nějak nepoužitelný, to rozhodně ne. Spíše, když to prostě srovnáme s ostatními telefony, tak tam jsme zvyklí přece jenom na trošku lepší reakce toho displeje. Pojďme se podívat i na další zajímavé aplikace. Můžeme se podívat například na to, jak vypadá klávesnice na tomto telefonu. Já jsem si tedy tam přepnul na tu výchozí Androidovou, což je pozitivní, že si to můžete zvolit. Každopádně vy si můžete přepnout případně i na takovou tu klasickou, kterou známe ze spoustu jiných telefonů, to je touchpad klávesnice, která je prostě doinstalovatelná i do jiných Androidů. Případně pokud vám nebude vyhovovat toto, pak si můžete zapnout i jakoukoliv jinou klávesnici, kterou najdete na Android Marketu. Vidíte, ta touchpad vypadá tak, to určitě ji znáte i z jiných telefonů. Nabízí opravdu mnoho funkcí, jenom mě osobně nevyhovuje v tom, že tady je těch funkcí možná až moc a je tam skoro více tlačítek na různé přepínání než na zadávání textu. Každopádně to je na vás, jakou klávesnici budete používat. Pozitivní rozhodně, že stále máte na výběr a za to ZTE opět musím pochválit, že se to prostředí nesnaží nějak znásilně změnit nebo nějak jinak poznamenat. Podíváme se například ještě do prostředí aplikace. Tady samozřejmě nechybí prediktivní vyhledávání, jako známe z jiných telefonů. Bohužel ale nepodporuje diakritiku, takže v češtině s českými kontakty to nebude úplně tak dobře použitelné, což je docela výrazná škoda. Z dalších typických aplikací tady asi není nic moc potřeba ukazovat. Opravdu ta základní bava je klasická, nechybí tady ani Chrome například, který zde samozřejmě funguje bez problému. Z těch aplikací, které tady máme nainstalované ve výchozím stavu, zmíním různé aplikace na sdílení přes UPnP místní sítí multimedií. Máme tady speciální aplikaci na budíky, což sice nevím, proč ZTE dělalo, mohlo se spolehnout na výchozí aplikaci Androidu, každopádně to nevidím jako problém. Máme tady také speciální aplikaci hudby, která mě tedy osobně svým prostředím příliš nesedí, ale dá se říci, že je použitelná a opět vám nebude nic bránit v tom zase si použít jakoukoliv aplikaci, klidně i tu od Google, Google Music z Play Store. Takže po této stránce žádné výrazné výtky. Máme tady nějaký poznámkový blok, správce souboru základní, máme tady pár utilit, jako například správce napájení, to znamená, můžeme tady si kontrolovat, jakou máme spotřebu, máme tady nějaké odhady, kolik nám ten telefon vydrží ještě nabitý nebo v provozu, máme tady různé sledování, stejně tak tady máme i správce úloh, takže můžeme zabíjet některé aplikace, kontrolovat, kolik nám telefon zabíjá, paměti RAM a tak podobně. Takže pokud máte zájem řešit takovéto věci na telefonu, máte tady už ve výchozím stavu takovéto aplikace nainstalovány, což vás může potěšit. Pokud ne, aplikace jednoduše skryjete a máte po problémech. Nechybí tady ani nějaký odpočet, stopky, videopřehrávač bude potom klasický. No a na to jsme se možná ještě nedívali, tak je potom samotný fotoaparát, který ale opět vypadá velice standardně a je v podstatě úplně čistý androidový. Jak už jsem tady zmiňoval, rozlišení 8 megapixelů, možnost natáčení videa ve Full HD a vidíte, že tak jako na každém jiném čistém androidu nechybí ani možnost pořizování panoramat. Můžeme si ještě zkusit, jak rychle ten telefon fotí, vidíte, že nechybí touch focus a ukládání fotografií je potom ještě celkem na dobré úrovni, co se týče jejich rychlosti ukládání. Tolik tedy fotoaparát a myslím si, že po té stránce softwaru už jsme si prohlédli asi ty nejzajímavější věci. Ještě tady zmíním aplikaci XOffice, s kterou jsem se přiznám tady ještě nesetkal, každopádně slouží k prohlížení od kancelářských balíčků dokumentů. Bohužel nenabízí možnost jejich editace, takže pro tyto účely si případně budete muset pořídit nějaký jiný program. No a tím v podstatě asi schroneme veškerou funkčnost základní toho telefonu a můžeme se tedy přesunout k jeho samotnému zhodnocení.
A ještě předtím, než se dostaneme na samotný závěr, se ještě v rychlosti zastavíme na zamykací obrazovce, kterou jsem přeskočil. Tak to klasicky podržením tohoto tlačítka telefon odemknete. Případně, když uděláte takovéto gesto někam nahoru, tak vidíte, se vám tady ukáže takováto nabídka šestice aplikací, které můžete rychle spouštět. Jejich rozmístění si samozřejmě můžete nastavovat, no a rychle se takhle dostanete do jakékoliv aplikace, která se vám tady nabízí. Tolik jen doplnění toho softwaru, pojďme už se tady posunout konečně k tomu slibovanému hodnocení. Ten telefon za cenovku 6000, kterou jsem avizoval na začátku, rozhodně nabízí velice pěkné parametry. Ten displej se 4,3 palcovou uhlopříčkou je, myslím, velice solidní. Mně hlavně tady osobně vyhovuje tím, že se jedná podle mého, a myslím si, že se se mnou shodne i spoustu našich čtenářů, že se jedná o takovou ideální velikost. Přece jenom ne pro každého jsou úplně vhodné takové ty dnešní velké telefony s 5-palcovými displeji. Tento telefon je ještě celkem pohodlně použitelný jednou rukou. Tomu také napomáhá celkem pěkné zakulacení a dobrý grif pro držení toho telefonu. Jak už jsem tady říkal na začátku, má pohodlná gumová záda, což rozhodně musíme přičíst k plusům toho telefonu. Ten displej samozřejmě svými kvalitami nějak výrazně neosilní, každopádně v této cenové kategorii rozhodně nemáme co vytýkat. Takže cenovka rozhodně pozitivní věc. Zpracování jsme také pochválili. Co rozhodně musíme takové pochválit, je vůbec odvaha samotného ZTEčka, že vůbec přišel na náš trh s tímto netypickým procesorem, a také musím pochválit ještě pro část uživatelů rozhodně bude také přínos to, že se zde nachází čistý Android. Pro zbytek uživatelů tím to asi bude jedno, každopádně i tak je ten systém velice dobře použitelný a po této stránce zde nevidím žádný problém. S tou odvahou ale bohužel souvisí také spoustu nevýhod a tou je samozřejmě ten použitý Intel. Rozhodně ho nechci nějak hanit, po technické stránce se dá říci, že Intel došel určitě daleko, dokázal nabídnout procesor, který je použitelný i v takovémto mobilním zařízení s omezenou výdrží, s omezeným napájením na akumulátor a dokáže nabídnout, dá se říci, celkem srovnatelné výkony právě po té stránce výdrže. Bohužel právě i když po teoretické stránce výkonově ty dnešní běžné, nebo spíše tedy této cenové kategorie srovnatelné armové procesory překonává, bohužel v praxi jsme si ukázali, že ten výkon, vzhledem k tomu, že prostě Android není úplně, a hlavně tedy ty jeho aplikace nejsou prostě pro Intel procesory dělané, tak ten výkon prostě nevyužijete a často setkáte s tím, že ten telefon funguje dokonce mnohem pomaleji než jiné telefony v této cenové kategorii, což ve výsledku tedy je bohužel dost výrazná škoda a je vám málo platné to, že se zde nachází nějaký Intel s teoretickým velkým výkonem, když ve skutečnosti si zde spoustu aplikací vůbec nenainstalujete, případně potom nefungují úplně plynule, což je rozhodně škoda. Co také musíme trochu vytknout, už je na dnešní poměry trochu starší verze operačního systému Ice Cream Sandwich, přece jenom už je také více než rok stará verze, takže po této stránce by se slušelo, kdyby zde ZTEčko přišlo s Jelly Beanem. Bohužel podle některých informací to vypadá, že Jelly Beanu se prostě nedočkáte, takže toto je pravděpodobně konečná. Ten systém rozhodně funguje celkem bez problémů, nezaznamenali jsme tady žádné výraznější problémy. Při běžném použití je ten systém rozhodně dostatečně plynulý. Každopádně s některými jinými telefony s dvojádrovými procesory, které se pohybují v této přibližné cenové relaci té střední třídy, nižší střední třídy, nabízejí přece jenom trošičku plynulejší zážitek a hlavně také potom plynulejší zážitek případně některých náročnějších aplikací, které jsou prostě pro jejich procesory lépe optimalizované. To je tedy první telefon na našem trhu s procesorem Intel Atom, jednojádrovým procesorem taktovaným na 1,6 GHz. Ty přínosy i hlavně nevýhody jsme si tady celkem jasně shrnuli, záleží tedy na vás, pokud chcete experimentovat, můžete tento telefon zkusit. Pokud hledáte celkem běžný smartphone a nějak vám výrazně nesejde na tom používat nějak hodně 3D her nebo abyste vám nabízel ten největší výkon, pak si myslím, že za tu cenu 6000 je to prostě dobrá koupě a pokud tedy opravdu nějak výrazně neřešíte to, jak ten telefon je výkonný, pak si myslím, že na to, zda je tam Intel nebo nějaký jiný procesor, až tak hledět nemusíte. Tolik tedy ZTE Grand X video pohledu na mobilne.cz. Já doufám, že jste se i dnes bavili. Budeme případně rádi za hodnocení pod videem. No a já už se s vámi těším na viděnou opět u dalšího videa právě na mobilne.cz.